stačí letmý pohled za mě a vidíme, že o festival stoletého výročí univerzity je opravdu velký zájem. Přípravy na tento festival ale trvaly už nebo zabraly mnohem více času než jenom ten půlrok, kdy univerzita 100 let slaví. Více k těmto přípravám a jak náročné byly, už mi poví Jiří Uher, který je hostem ve vysílání. Pěkný den. Dobrý den. Samozřejmě u takto velkých akcí se vždycky něco pokazí. Co třeba dneska nejzásadnějšího jste museli řešit? Ježiš, tak úplně na začátku vlastně jsme skoro ani neostartovali a začala nám pozdě restaurace pro absolventy, takže to byl velký problém, že když člověka nenasytíte, tak většinou to není úplně jako ideální. Pak v podstatě hned v zápětí si jeden z našich oceněných absolventů rozbil hlavu, takže musel do nemocnice. No a třeba teďka před chvilinkou, než jsem usadl na tuhletu židli, praskla voda na vozíčkářských záchodech, takže musíme jedny toalety uzavřít a budeme směřovat všechny do jenom jedněch toalet, takže doufáme, že to zvládneme. Takže máte opravdu pestrý den. Krizový management funguje? Krizový management, myslím, že je takový jako hodně aktuální management, co se stane, tak se musí jako velmi rychle vyřešit. Možná jako takový jako trošku zvláštní problém nebo problém věc je ta, že nám došly vstupenky, což je jako asi jako to nejhorší, protože ten zájem, že jsme neměli úplně pokryté v primárně děti do 15 let, které jsou zdarma. Nakonec se ukázalo, že dorazilo obrovský počet rodin s dětmi, takže prostě teď opravdu jako jedeme na nějaké poslední rezervy. Takže tak velký zájem, byste možná říct to číslo, kolik lidí tady je? No, kdyby vzal ty děti a všechny prostě, tak se teď blížíme třeba nějakým 14 tisícům. Jaké byly vaše předpoklady, kolik jste mysleli, že dorazí lidí? No, naše předpoklady bylo 10, nebo respektive to bylo něco, co jsme měli nastaveno na to, aby jsme si řekli, jako, že ta akce bude úspěšná. Věřím, doufám, že ta akce jako je a ještě bude úspěšná, protože jsme v podstatě v její polovině, protože končíme ve 2 ráno. My tady zmiňujeme to, že celý den odstartovalo, nebo tady alespoň na výstavišti, odstartovalo předávání medailí, bronzových medailí. Vy jste je dali 100 absolventů. Přišla celá 100? Nepřišla celá 100. Někteří absolventi se omluvili. Bylo taky trošičku hektické, ono to počasí a vůbec jako ta náročnost a všechno sehrálo svoji roli, ten zájem ale byl obrovský, v podstatě to byly jako jednotky k absolventů, kteří nedorazili na tuto slavnostní příležitost o předávání medailů. Jak se vám dařilo skoordinovat všechny, ten datum 15. června, ten jste měli jak dlouho dopředu daný a jak dlouho možná dopředu jste obesílali právě ty absolventy, aby si tenhle datum přesně rezervovali? Tak úplně první informace na absolventy šla před rokem v červnu, kdy jsme posílali první newsletter se informací o tom, že vlastně 15. června bude a ať si tenhle ten den dají do svých kalendářů a berou to tak, jakože jsou prostě tady s náma a slaví. A podle jakého klíče jste ty oceněné vybírali? Podle jakého klíče, které lidi, pardon? Tu 100, protože... To vybírali fakulty. Bylo to v podstatě rozděleno tak, že každá fakulta podle svého stáří měla přidělený přesně počet absolventů, které může ocenit a z toho vznikla v podstatě ta 100. Když se podíváme za nás, tak tady vidíme prezentaci jednotlivých fakult. Co dalšího je právě tady v tomto pavilonu a potom možná ještě v tom vedlejším křídle? Tak v podstatě tady v tom pavilonu je prezentace všech fakult, ústavů a pracovišť a studentských spolků, takže tady prostě najdeme v podstatě tu celou univerzitu na jednom místě, s tím, že samozřejmě i menza a útřivé, prostě opravdu jako všechny pracoviště. V té druhé část pavilonu, tu jsme nazvali spíš jako relax zónu, tam už jsou ty věci jako tak, aby si absolventi nebo návštěvníci festivalu mohli jako odpočinout a trošku se dozvědět i něco z historie. Tam je výstava k MUNISTO, je tam v podstatě výstava díky MUNI, to jsou fotky absolventů, které nám posílali v průběhu posledního půl roku. Fotokoutek, je tam malá stage, na které se střídá vojenská umělecký soubor Ondráž a
V podstatě tam byl teďka dětský den České televize, takže takový jako opravdu pestrý program a máme tam jeden ze spolků studentských, který ale je spolek, který zasahuje do vícero univerzit, takže jsme ho dali do té relax zóny, to jsou e-sports, nějací hráči, games, omlouvám se, nevím to úplně přesně. Naši redaktoři si venku všimli i bazénu. To byla improvizace právě kvůli těm vysokým teplotám posledních dní. On to není bazén, i když se z toho teď bazén stál a ta atmosféra je tam opravdu jako neskutečná. Je to jak u Jadranu v uvozovkách. Ale to je normální oficiální v brouzdaliště bazének, který je u Vlajkoslávy, na který se čerstvě včera právě čistil a napouštěl úplně čistou vodou, protože se očekávalo, že děti primárně toho využijí a budou se chtít sladit. Ale bylo to v plánu, nebo jste museli reagovat na to momentální počasí? Ne, bylo v plánu, že to bude napuštěno. Bylo v plánu, že bude takto horko. Bylo v plánu, že bude vedro. Báli jsme se bouřek, co se samozřejmě pořád ještě bojíme, ale doufáme, že máme to naplánováno všechno dobře, takže nepřijde ani ta bouřka, doufáme. Vidíme tady, že ten program je opravdu široký, je tady spoustu doprovodných akcí, je tady spoustu spolků, fakult, jeden celý pavilon zabrala Masarykova univerzita. Můžete možná prozradit, kolik celý ten festival stál? Kolik, pardon? Kolik celý ten festival stál? Oh, celý ten festival v podstatě stojí asi 6,5 milionu. Je to tak, že zhruba 3,1 milionu je čistě služby a věci tady brněnského výstaviště a pak další věci jsou spojené samozřejmě hlavně s vystupujícími, s kapelami a prostě s tím kulturním programem, který tady nabízíme účastníkům festivalu. A pak ty další věci jsou tak, aby opravdu se ta prezentace udělala na úrovni toho, jakou si Masarykova univerzita zaslouží. Pohybuje se tady poměrně dost lidí, kteří mají trička Masarykova univerzita, ať už v různých barvách právě podle fakult. Samozřejmě ne všechno jsou organizátoři, přesto mě zajímá, kolik lidí se na tomto festivalu podílí. Když budu brát čistě jenom organizátory, to znamená lidi na stáncích, lidi, kteří se pohybují v rámci opravdu jako fakt čistě kolem toho festivalu, toho expa, tak je to zhruba 450 lidí, cca. 450 lidí? Ano. Co bylo možná nejnáročnější zařídit? No asi to celé skoordinovat, protože přece jenom ta různorodost, vemte si, nejenom fakulty jsou různorodé, ale i ty ústavy, i ty pracoviště, i ty studentské spolky, v podstatě všechno dát dohromady tak, aby to sedlo, klaplo, aby to bylo jednotné, aby to byla opravdu tvář Masarykovy univerzity, různorodá, pestrá, živá, ale jako jednotná, tak to bylo opravdu velký oříšek. Kdybyste se teď zamyslel čistě hypoteticky, že budete organizovat i tento festival za dalších 100 let, kdyby univerzita slavila 200 let, co byste udělal jinak? Je. Nebo co i bych něco? Udělal? Co bych udělal jinak? Určitě bych to plánoval díl. Rok nestačil. Rok, já myslím, že potřeba plánovat to tak dva. Rok je intenzivních příprav a komunikace opravdu jako komunikace daleko intenzivnější. My jsme v podstatě tu intenzivní komunikaci spustili až 28. ledna, což jsme jako měli v plánu a nebylo to, že by to bylo jako plánováno jinak, ale nestačí to. Opravdu je potřeba ty lidi přesvědčovat a nějakým způsobem do nich dostat to, že to bude a že ten den prostě jako je a nějak je přesvědčit a přijmout k tomu, že ten den je jejich. Takže tohle to určitě by byla jedna z věcí, jako co bych chtěl, aby bylo ještě lepší. A aby zase ty další to budou mít jednodušší, protože teď už ty lidi tu stovku zažili a ví, že když bude ta další stovka, takže to prostě jako bude a že to bude určitě super, velkolepé, skvělé a budou mít motivaci přijít, i když ono to bude asi úplně jako jiné a jiné. Zůstaňme ještě u té stovky, je 7:30, vy jste říkal, že tady bude program do 2 do rána, zkuste zmínit, na co dalšího se lidé ještě mohou těšit.
Tak v podstatě z toho kulturního programu je to ukulele orchestra jako Brno. Pokračují různé skeče a hudební vystoupení v divadle Volka Polívky. Bude tady ještě jedno takové hudební malé překvapení, které jsme připravili a není v programu. A samozřejmě, myslím si, že se hodně lidí těší samozřejmě na 2045, na Vojturika a B-side band. Ten koncert je v podstatě předposlední tady v tomhletom uskupení a v tom programu, který je připravený. Takže myslím si, že si to jako lidi užijou. No a pak samozřejmě diskotéka DJ v Eliáše, ikony diskoték Brna a okolí, možná i republiky, určitě od půlnoci do dvou bude stát za to. Tolik k náročnosti organizace celého festivalu, Jiří Uher. Já vám moc děkuji, že jste byl hostem našem vysílání. Děkuji za rozhovor.